fascinující příběh jedné dynastie. Když přišel Hans Tuky do Benátek, město hospodářsky a demograficky upadalo. V tradičním prostředí tehdejších italských podnikatelů se vymykal. A jednoho výjimečného města. Filmový festival v Benátkách se od samého začátku vyznačoval tím, že přitahoval celebrity z celého světa. Poslední kupci benáčtí. V pondělí ve 20 hodin na CS History.